Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které obsahují pět desítek, vybarvěte žlutě. Tak než se pustíme do žlutého vybarvování, budeme počítat příklady. Tak, 2 plus 3, 42 plus 3, 52 plus 3. Tak já bych si to zkusil třeba znázornit na číselné ose. Příklad z první třídy. 2, 1, 2, plus 3, plus 3, plus 3. Rovná se, jednoduché, 5. Tak to je opravdu příklad z první třídy. Jenže my tam máme 42, takže to je až sem. 42 plus 3 to už není 5, ale to je 1, 2, 3, 45. A když se podívám na.

55. Diktujte mi výsledky druhého sloupečku. 5 plus 3. 8. 45 plus 3. 48. 55 plus 3. 58. Doufám, že jste pochopili a ještě bychom se měli podívat na druhou část zadání výsledky příkladů, které obsahují pět desítek. Tak, co tady? Tady obsahuje pět, ale jednotek. Tady pět jednotek, čtyři desítky, ale tady, tady je pět desítek. Ne, ne, tady jsou čtyři desítky, tady je pět desítek. Takže, rychlá kontrola. Zpátky, máme to dobře. Tak, podívejte se na další tři sloupečky. Vždy máte nahoře jeden příklad z první třídy, který vám pomůže, a jestli vám pomůže, to se uvidí pod tím. Tak sedejte